Běž tam, běž tam! A co tady uvidíš? To je laterna magika! A to do ní se sledila! Ale to konečně poučíš! Ty já ty vole! A to je Stodolní ulice! Tak to je pánové Stodolní. Kdybyste nevěděli. Stodolní po Ale zásahu my za to nemůžeme. My za to nemůžeme, protože Ne. jsme od asi. My za to nemůžeme. My za to ne. A to něco se změlo! Ty pičo. My za to nemůžeme. To jsme nebyli my! Počkej, já to natáčím. Pozadí, pozemka! To jsme nebyli my, To jsme děvčata. nebyli my, to jsme... Počkej.